Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Jsem na návštěvě u Stáni Bouškové, což je jasnovidka a spisovatelka z Pardubic a určitě slyšíte v její ruce hrkat kamínky, kterými se podíváme na to, co se kolem nás teď děje. Tak. Stáňo, já když jsem k tobě jel dneska, tak jsem uvíznul v koloně traktorů, které se vracely z demonstrace v Praze. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli ty protesty budou dál pokračovat. Každopádně, jak už jsem jednou říkala, se to sem rozšíří z Polska. Ano. Rozhodně to pokračovat bude. A přeju jim, aby ty výsledky budou dobrý, ale ať s tím naše zemědělci moc nepočítají. Jsou to dobrý kroky, to jako jo, ale my jsme řízení na dálku, jak slepice v Xaverově kdycí. Ano, ano. Takže tady ta snaha bude velmi špatná, protože jim nikdo nebude chtět pomoct. Bude to jenom sliby, sliby, sliby. Tak co jsem slyšel zemědělce, tak oni právě tvrdí, že dostali spousty slibů už v loňském roce a v podstatě nic se neuskutečnilo z toho, přestože pan ministr zemědělství říká, co už podniknul všechno. Ne, žádný podnikání není. On i kdyby měl, takhle zase musím říct, ano. I kdyby on měl snahu, on by měl, to zase bychom mu nekřivdili, ano. On by měl, ale je na to tak maličkej, jak trpají zlíček, on s tím neudělá nic. Takže je to malý pán. To je tak rybníku. Malinký pán, i když pro nás je to tam pán, sedí jako ministr, tak to je tak malinký páníček, že on neudělá nic. Mm-hmm. Jemu zbývá jenom slibovat, aby počkali, že tohle bude a tohle bude. Nic nebude, protože on to udělat nemůže. Mm-hmm. On je řízen, jako ty ostatní. Neudělá nic, i když by chtěl. To zas musím říct, chtěl by. Tak to ale je smutný. Je to k ničemu. To je smutný. Jo. A Stáňo, já jsem poslouchal besedu zemědělců, kterou navštívil i pan prezident Klaus. A on jim v podstatě řekl, že je to neproveditelný, to, co chtějí hlavně zrušit Green Deal, že to je takový zelený náboženství. Nebo jo, tak nějak to nazval. A že se musí začít tady ozdola, ale že se musí na to politickou cestou, tudíž, že by měli třeba vytvořit politickou stranu a ono se něco takového chystá jako strana venkova, nebo tak nějak by se to mělo nazvat. Tak já bych to asi řekla první. Pan Klaus opravdu se teď probouzí, ano. Skutečně, jo, a začíná uvažovat lepší než při té privatizaci. Ano. Skutečně je to dobrý, ale má taky pravdu v tom, že by se musela vytvořit strana, to řekl správně, ale tahle strana by se musela vytvořit, až tahle vládnoucí pětikoalice krachne. Protože tahle strana... Ne, tahle strana, když se vytvoří, taky to bude k ničemu. Jak říkám, jsme řízeni na dálku. My jsme na dálku řízení. To je situace, kde se chce strkat peníze na něco jiného, na podporu války. Ano. Já to nevidím mírovou účast, to ano. Říkám na rovinu. Kdo chce mír, neposílá zbraně. Ano. Jo, pomoc těm žebrákům, chudákům, nějakou pomocí jinou, co já vím, strava, tohle, to bych ještě chápala. Ano. Léky a takový. Ale zbraně, to není mír, to je válka. A to budou umírat lidi jak na Ukrajině, tak v Rusku. A s tímhle já nesouhlasím. To není mír. Tak to jsme stát, to jsme zabrusili někam jinam. Ale tady jde na Ukrajině především o ložiska, což Ukrajina má velký ložiska, nerostný bohatství, bohatství. A tam jde o to, schrámstnout toto. Vůbec si nikdo neuvažuje, že vůbec ve skutečnosti nejde ani o ten lid. To jde o plácek. Stáňo, já se vrátím k těm zemědělcům. Mimo jiné
z té besedy také vyplynulo, stěžovali si na dotace, že čeští zemědělci, potažmo farmáři, dostávají 30% toho, co dostávají zemědělci na západě. Je snaha vůbec nebo možnost prosadit, aby se zrovnoprávnili naši zemědělci s těmi v západních zemích? Zatím to nebude. Mm-hmm. Já nerada jsem poslem takových šerených zpráv, ale nebude to. Mm-hmm. Ty peníze opravdu se ubírají, ať to je průmyslu, zemědělství, školství, všemu možnému, důchodcům, nemocným dětičkám. Všechno se to ubírá a jde to na válečné účely. Mm-hmm. Bojovat, bojovat, bojovat. Mm-hmm. A tady to nechávat ladem. Oni vlastně na tom vysvětlovali ti zemědělci, proč třeba lipánek stojí přes 20 korun a jogobela třeba 8,40 plácnu. No jasný. Proč maminky kupují vlastně tyhle ty zahraniční výrobky. Ano. No. Protože ono spoustu lidem nic nezbývá. Mm-hmm. Nezbývá. Ono jinak se hovoří lidem, který třeba mají nějaký ty peníze mm-hmm. a může se s tím nějak to, mm-hmm. ale jinak ty lidi, kteří žijou z důchodu, anebo maminky, samoživitelky, ano. rozumíš, a jsou s dětičkama, tak ty musí hrozně se přemýšlet, co obrátit koupit. Obrátit každou korunu dvakrát. Mm-hmm. Opravdu. Mm-hmm. A nejenom dvakrát. Ono má, kdo má dvě děti a vem si, jenom ty plínečky, kolik stojí, to je ostuda, mm-hmm. to je ostuda. Sunary pomalu 500, no mm-hmm. to stojí pomalu víc, než dospělý člověk strava, jo. S tím splínkama, ze vším, co je potřeba. To je ostuda. A nejhorší je, že naše vláda, ne všechny samozřejmě, nad tímhle neuvažujou a nechává náš lid padnout a cpe to i nám. Mm-hmm. Dlouho to bude trvat. Mm-hmm. Musíme počkat, než se tohleto tady vymění. Mm-hmm. Pak to půjde pomalými kroky, ale půjde to k lepšímu. Mm-hmm. A Stáňo, také nářkem zemědělců je to, že jim nařizuje Evropská unie, že mají osívat stále menší plochy zemědělské různými plodinami. No, chtějí to nechat všechno spustnout, když tohleto všechno zaroste, jak to mm-hmm. bude vypadat, kdo to potom dá dohromady. Podívej se, když to... Tadle unie nám za chvíli bude radit, jestli se můžeme podrbat levou rukou nebo pravou. Rozumím. Když tohle nemůže jít do nekonečna. Snad už se někdo najde, kdo je srazí dolů. To není mm-hmm. možný. A s tím také souvisí další takový bod jejich protestu, že dalším nařízením Evropské unie snížit stavy skotu a vůbec dobytka a s tím, že se bude dovážet někde z Argentiny a z Jižní Ameriky. Bohužel, to je smutný, na tom pracují. Už tady hodně v prodejnách máme cizí maso. Nikdo nekouká na to, jaký bude, jak to vůbec je chovaný, pěstovaný. A ještě se to prodává za bio. Mm-hmm. Jo, je to katastrofa, že se sem vozí ten průmysl všeho druhu z jiných zemí, jim se to pomáhá budovat a naše země se nechává padnout. Mm-hmm. To je smutný na tom, jo. A ještě co najdou lidé, kteří jsou, aby se krávy zlikvidovali, protože pouštějí větry. Mm-hmm. No to jako je nehoráznost. To by museli vymlátit všechno, srnky v lese, kanci i nás lidi. Každý člověk třikrát za den ten vítr pustí. Mm-hmm. I když třeba v noci neví o tom, ale to ať si přečtou v lékařských knihách, jo. Takže to bychom museli za chvilku padnout všechny. To právě země. Každý pustí vzduch. Ano. Každý živý tvor. Ano. Ať to je brouček, had, člověk, zvíře, pejsek, kočička, všechny. Tak i krávy, prasata. A to kvůli tomu by to chtěli vymlátit. Ano, je to ta záminka, ale zemědělci argumentují, ale podívejte se, postavilo se tisíce nových lodí právě na přepravu tohodle toho masa a těch produktů. A jaký to má dopad na životní prostředí potom na celou planetu, že tohle je ve srovnání s tím absolutní nic. No absolutní nic, ale ono ani tam nikdo neuvažoval, proč tyhle ty lodi a tohleto, proč všechno se to vůbec dává do provozu. No.
A nebudujou se důležitý věci, když lidi na země kouli víc a víc hladovějí. Mm-hmm. A budou. Nejhorší je, že hladovějí i v zemích, kde byla dobrá civilizace. Mm-hmm. A už to začíná. Ano. Kam to spěje. Takže pár bláznů chce válčit, získat různý poklady ze země, ať jakýkoliv. A je to na úkor lidstva, který nechápá padat. Mm-hmm. Říká si po mně potopa. Mm. Tak to je smutný. Je to smutný, ale Stáňo, bohužel pravdivý. Zeptám se, proč u nás zemědělci nemají takovou masovou podporu veřejnosti, jako třeba v Německu, kde vyšli lidi do ulic a hromadně je podporovali, vařili jim čaj, polívku, to sami i v jiných zemích. To je pravda. Ale ono se teď tady začalo jakoby vychvalovat takový to jídlo, rostlinky, bylinky a já nevím, co všechno. Mm-hmm. A hromadu lidí na to slyší a pak se hájí nezabíjet zvířátka, že jo? Ano. Já taky, ty zvířátka jsou chudáci, to já neříkám. Ale člověk je se všezravec. I primitivní lidi kýjem zabíjeli zvířata, ano. To byla jejich potrava. Mm-hmm. Hlavní potrava. Ano. Jo, maso je hlavní potravou. A takovýhle ty, kteří se tam do této věcí hrnou a myslí si, že dobu budou víc různý klíčky a různý ty, tak za chvíli budou mít křivice. Mm-hmm. Jo, neprokrvení těla, slabomyslnost, bolení hlava, zad, všeho možného. Oni si myslejí, že budou štíhlí, krásný, když budou žít jenom takhle. To není pravda. Hodně se, hodně se také mluví o hmyzu, ale je nad tím veliká polemika, že je to vlastně hodně nezdravá potravina. No podejď by ho, když hmyz lítá na kde co, ať to jsou na odpadky, na hnilý věci, na chemické látky a ty lidi, ty červy se nemejou, nic, to se ty brouci, ty se prostě požírají a o to víc budou ty lidé nemocní. Mm-hmm. To nikdo neuvažuje, to vždycky se někdo zblázní a je to jak když, víš, já si někdy myslím, jestli z hůry jsem teď i těch válečných zemí a z takovej, jestli sem nejdou a z čerpání a sopky a všechno, jestli na ty lidi není nějaký spad špatný. Ano. Rozumíš? A nemá to vliv. Špatná na energie. Ano. Ano. Celkově energie, jestli to nemá vliv na lidstvo, že pak má špatný uvažování. Nejenom, že jsou rakoviny, odštítný žlázy a všeho možného jsou, no. Ale i vlastně hormonální změny, dneska hromadu mladých lidí, ať můžou, tak děvčat nemůžou mít děti, že to jsou spady těch věcí a to na člověka působí. A vem si, že když to působí na lidi, ty spady působí na zvířata, na zeleninu, na všechno. Takže takhle, když to bude pokračovat, tak lidstvo bude nemocný a bude prostě odcházet. Nejenom na nemoci, což nebudou ani léky pořádně, ale taky se vymlátějí bojema, že jo? Protože každý bude chtět, aby na tom byl líp a líp na úkor druhý země. Ano, ano. A když se ještě vrátím k tomu zemědělství, tak pamatuji, když jsem v 90. letech jezdil panu léčiteli Pasekovi, tak on vždycky říkal, že nejzdravější potravina je ta, která vyroste nebo se urodí poblíž domu, kde se člověk narodil nebo zdržuje. A dneska vidíme, že zelenina, ovoce je plynovaná, dováží se to sem tisíce kilometrů daleko. Jak tohle bude vypadat, pokud jde o ovoce a zeleninu? Tohle řekl pan Paseka opravdu dobře. Každý národ by se měl živit tím, co v jeho zemi roste. Je to asi tak, jako kdyby my jsme do pouště vyvezli kytičku, třeba sasenku, tak nám chcípne vedrem. Ano. Zrovna tak, kdyby jsme kaktus zasadili celou zimu na venek, tak nám zmrzne. Tak je to i s lidmi. Každý jsme tam, kde jsme se narodili, tak na nás působí ovzduší, strava, všechno. Teď my máme takového dobrého ovoce. Mm-hmm. A tady naše sady sekácejí,
ničej a vozí se sem ovoce z různých zemí a říkají tomu bio, že jo, draze, a přitom naše ovocnáři, sadaři, všechno jsou na úhyně. To právě argumentovali zemědělci, že třeba české jablko se nemusí téměř chemicky ošetřovat, že asi na 20% toho chemického ošetření dovezeného jablka. No, určitě. Určitě. A jablko patří vlastně nejzdravější vůbec ovoce. Je to čistič organismu. Takže by měli ba naopak naši lidé se vrhnout na naše ovoce, kde je nejlepší, není to ještě zamořený vším možným. Mm-hmm. A samozřejmě mejce to musí, protože i v těch skladech může přes to ovoce přeběhnout, práší se a může přeběhnout i myš. Ano. Že jo, to je jednou jasný, že to je základ. Základ je mytí, ať ovoce, rukou, všeho. Ale lidé, kdyby se vrhli na spotřebu našeho ovoce, a nechali nějaký banány a takovýhle věci, které za chvilku hníjou a všechno bokem, tak by lidstvo bylo i zdravější. Mm-hmm. Protože naše jablka, naše hrušky, protože zase to protahuje, tento čistí to organismus, vyplavuje. Rozhodně vitamíny máme dobrý, ať to jsou jahody, cokoliv máme. My máme tady dobrý ovoce, dobrou zeleninu. Kdyby lidé se trošku zpamatovali a vrhli se jenom na naše, tak by se s ním něco muselo udělat. Jo. Když by to v ostatní ovoce stálo, tak by se muselo dělat něco pro to, aby se naše ovoce a zelenina zase začalo pěstovat a tak dál, a byli jsme si soběstační, a ne, aby jsme to vozili ze zahraničí a budovali průmysl jiným. Příkladem můžou být brambory. My jsme byli velmoc, Českomoravská vrchovina, pěstování brambor, a dneska je vozíme z Egypta třeba. To je katastrofa. No. A brambory jsou základní surovina. My to dovážíme a ještě kupujeme za tak hrozný peníze. Jo, tady bylo brambor, když jsme jako děti chodili se školou to pomáhat i sbírat všechno, to bylo brambor hromadu a za pár korun se kupovali, když byly brambory za 2, za 3 koruny za mě. Ano, jo, a tohle jde všechno pryč a dováží se a doví, v čem je to pěstovaný, čím je to hnojený. Dřív se to hnojilo hnojem od zvířat a proto i ty zvířata by měly být. Ano. A ne na to urychlovat to chemickým poprakem, protože ta zelenina, ovoce, to cucne, schramstne, to je jedno, jak to řeknu. A je tím to pádem je to živina. Ano. A tím pádem to lidé budou jíst a zase to má vliv na jejich onemocnění, na jejich žití, na jejich vyspívání, růst a na děti. Především na děti, protože malinký děti jedí především takový ty ovocný výživy, že jo, mléčný a všechno. Na tom tím vlastně ty malinký dětičky vlastně žijou z mlíka a z těch různých přesnídávek. A kde máš jistotu, když to dovezeš zahraničí, jestli do toho nebylo umleto hromadu schnilýho ovoce, jenom aby se na tom vydělávalo. Ano. Jo. To třeba zemědělci namítají nad plodinama, které se sem hrnou teďka z Ukrajiny, že jsou geneticky modifikovaný a různě upravený nezdravě, a ve skutečnosti to neprodává Ukrajina, ale zahraniční kapitál v podstatě. No jasný, tak ona to prodává, to zahraniční kapitál, ale Ukrajina to taky prodává. Ano. A jak to tam má vlastně, ať to je obilí, kukuřice, zelenina, jak to má vypadat, když jdou z hora spady z těch válečných zón? Kdy to je namořený. No a nám se sem dováží zrní, pšenice, napadená
a naše sklady jsou navalený a nevědí, ano, co s tím. Zemědělci říkají, že za 4 měsíce v podstatě už začínají žně, ale oni mají plný sýpky ještě loňského obilí. A oni mají naše sýpky, které jsou neprodejné. A nemůžou prodat, když tak to by bylo za pár šprdlíků. No. A sem se vozí jedovatý věci a na náruce kašle. Hmm. Tak já vždycky říkám, katastrofa, že zemědělci oplývají zdravým selským rozumem, protože jsou spjatí se zemí, oni s ní pracují, takže mají blízko k těmhle těm energiím, ale přesto se Stáňu zeptám, mají v těch protestech zemědělci pravdu? Je stojí na jejich straně? Zemědělci mají 100% pravdu. Ano. Ale oni tyhle ty si myslejí, že když mají před jménem DRCPR, že mají patent na inteligenci, na znalosti. Mm-hmm. Nemají. Mm-hmm. Tak jako zemědělec by nemohl dělat fyzika, oni by nemohli dělat zemědělce. Každý má dělat to, čemu rozumí. A zemědělci svýmu oboru skutečně rozumí. A jsou to živitelé národa. A na to by se mělo koukat. Jestli se tamhle budou vyrábět kelímky z toho nebo z toho, to vůbec není podstatný. Tady je důležitý, aby zemědělství pracovalo a národ žil, obžil se. Aby obživil se, aby lidi nehladověli. Ano. Jo? A ještě, vem si, že se rozdávají peníze na všechno možného a na naše nemocné dětičky se dělají sbírky. Musí se skládat lidi, aby zachránili někomu dítě a my posíláme peníze do všech čertů, vybíráme na všechny národy, já bych zrovna jmenovala UNICEF, zrovna, jo. Já vím, že děti jsou chudáci, to já neberu, ale oni si potom myslí, jak se nám tady nežijou a pak se sem všechny balejí. To by si každý měl uvědomit. Ale my máme tady děti opuštěný, plný dětský domovy, plný ty. Tady by se mělo pomoct těm dětičkám, především našim. A pak samozřejmě nemůžeme chodit se zavřenýma očima, pak pomáhá druhém. Já proto nejsem, že ne, to aby to nevyznělo. Pomoc je potřeba, ale první člověk musí začít od svých, od svý země a to, co mu zbyde a přebytky, ať to bude ovoce, zelenina, léky, cokoliv, tak proč by se nepomohlo jiným? Ale základ má být tady. A. My máme být dobrý, jako jsme byli v roce 1920. My jsme byli na špičce všeho. To je pravda. A teď to jde z kopce. Byli jsme vyspělá průmyslová země. My jsme byli Teď my jsme chodili do různých zemí stavět továrny, učit lidi celý rozjet průmysl. Svět nás znal. Ať to byly takovýhle věci, ať to byly umělci, ať to bylo cokoliv, byli jsme opravdu na špičce. Ano. A teď kde jsme? Teď se propadáme. Já se stydím říct, kde jsme. No. Stáňo, ještě se přidržme chvilku těch zemědělců. Oni mají tedy, někteří už chtějí vstoupit kvůli tomu do politiky a takovým nejbližším kláním budou eurovolby. A z té Evropské unie sem přichází spousta hloupostí a prostě nepochopitelných nařízení a vyhlášek, který nám komplikují život. Mají šanci zemědělci se třeba dostat do toho europarlamentu a nebo jiní politici nebo lidé, kteří mají všech pět pohromadě a budou se snažit to tam dát do pořádku? No, takhle bych to asi řekla. Ty zemědělství by bylo potřeba, aby se tam spali. Ale zatím to, dokud tam bude tohle, co tam je, když pomalu na všech místech sedějí lidi, kteří odborníky nejsou. Jak může někdo radit něčemu, když sám je odborníkem úplně v něčem jiným? To jako kdybych já šla na chemičárnu, tak budu tvrdá jak bambus. Ano. Jo. A takhle to tam všechno sedí. Ministerský vnitř, ať tam sedí kdo, tak není od fochu. Proto to takhle vypadá. To jsou tam posazený lidi, aby jenom šlapali, jak
Je to potřeba. Ano. Ale taky je potřeba, aby ty zemědělci se tam opravdu spali, ano, a konečně tam byli nějaký odborníci. Mm-hmm. Jo? Já vím, že tenhle ministr je chytrý člověk. To já neříkám, že ano, není. To je. Ale zemědělství možná nevypěstoval ani muškát za oknem. Tak natož brambory na poli. Jo? Ten tam nemá co dělat. Mm-hmm. A stále mají šanci se tam dostat teďka takový rozumní lidé, kteří třeba trošku zatřesou tou Evropskou unii? Mají. A nebudou to mít jednoduchý. Nebudou to mít jednoduchý. Ale je potřeba, aby tam opravdu byli odborníci zemědělství, aby to byli takzvaní makři, aby to měli v malíku, ano, aby nevystřídali jenom ty, kteří ničemu nerozumějí. A pak by to bylo k něčemu. Protože už by věděli, kde co sázet, nenechat zarůst pole, ano, nestavět tam, kde je úrodná půda. Ano. Není, to je jedno druhýmu. Mm-hmm. Jo? Aby se dobytek zase znova byl, když jsme měli kravíny, prasečáky, když se podívej, když jedeš, tak to je všechno buď skácený, nebo zrujnovaný, zničený. Mm-hmm. Jo? Aby se to zase dalo do pohybu. Teď my jsme chodili do školy a dostávali jsme hrníček s mlíkem a koblihu a bylo to, a dneska chudáci děti nemají ani na svačinu jim rodiče, na to, aby jim stát přispěl. To je pravda. No. Taky si to pamatuju. Ale rozhodně držím těm zemědělcům palce. Mm-hmm. Měli by vybrat ze svých kruhů skutečně vzdělance v zemědělství, ano, ale který mají taky v hlavě selský rozum, protože ano, i ten je potřeba. Ano. Jo, mít věci jenom v hlavě na papíře, to je k ničemu. Jo, aby s tím pohnuli, protože potřebujeme mít v čele národa lidi, kteří budou vést zemi pěkně, zdárně, a aby lidi konečně se zase začali zpamatovávat a žili v dobrých podmínkách, a ne aby chodili po krámech a hlídali to, co je prošlý zboží, to, co je laciný, hlavně, že je laciný, mm-hmm, a i když je 100 let starý. Je to smutný. Mm-hmm. Takže Stáňo, jestli jsem tě dobře pochopil, takže až takovýhle srab, v kterým se teď nacházíme, dokáže probudit ty skutečné odborníky, že se naštvou zdravě, tak, a půjdou do ty politiky. Tak, mm-hmm, tak. A už by bylo nejlepší, aby byly to, ale zatím tyhle ty nevytlačej, ty se no, tam drží, jak se říká, jak veš košile, ale žádný vlastně svýmu oboru nerozumí. Takže konečně, aby tam přišli tyhle zemědělci, na kterých stojí naše země, aby lidi dobře žili, mm-hmm, a byli nejenom vzdělaní, ale i nadaní, rozumově a chápající lidé, co je potřeba první, mm-hmm, co, a nenechali si zarůst pole a tak dále. Mm-hmm. A Stáňo, když se podíváš do kamínku, v červnu budou ty volby do Europarlamentu, budeme s tím výsledkem spokojeni, bude to alespoň z části podle našich představ? Teď to řekl hezky, nebude to úplně, ale z části. Jo. Já když bych to hodila na procenta, takových 70% bude dobrých. Mm-hmm. Takže to bude signál pro pana Fialu, ano, že už by měl pomalinku začít balit? Já si myslím, že pan Fiala už má tolika signálů, že se divím, že se tam ještě drží, že mu není hamba, mm-hmm, když půl, tři čtvrtě národu jde proti němu už. Mm-hmm. Ale já věřím tomu, že i on je tak tlačený, že se obrátil. On začínal velice hezky. Ano. On by ho jeden koupil. Říkal jak úplně jiné věci. Ano, ano. To bylo úplně o něčem jiným. Mm-hmm. A dneska, jak když se o 180% otočil. Mm-hmm. Já na něm pozoruji v těchto dnech velkou nervozitu, kdy poměrně ostře se obul do těch zemědělců, že teda on nebude jednat pod tlakem a že měli nějaký miliardy pro ně připravený, ale že nebude nic, to u něj nebývá zvykem. Nic pro ně připravenýho neměl. Mm-hmm. To jenom mluví, aby to vypadalo, že chtěl. Nic nechtěl. Ale pravdou je, že on je teď zřejmě nějaký nemocný, protože mě jde jako hodně bledej. Mm-hmm. A tak já se nedivím.
nerváky. To musí být tlak a nerváky, to jako každopádně jo, ale myslím si, že ty nerváky ještě chvíli vydrží, než bude vyměněný, ještě to zvládne a potom budeme i radost mít my. A pak by bylo potřeba, aby se i ty, kteří nás tlačí, odsunuli. Dneska také vyběhla zpráva, že jsme přerušili styky se slovenskou vládou. No. Dokonce tomu požehnal i náš pan prezident. No, o panu prezidentovi se zmiňovat nebudu, ano. Protože je jasný, že podporuje válku, jinak by tam nechtěl, nejezdil po celé Evropě a nescháněl zbraně a všechno. Chce prostě vláčit. Je to voják. Je to voják. Jenže víš, dřív vojáci, kdysi králové, panovníci, ty byli hrdinové, ty jeli v popředí vojska a ukazovali, jak jsou dobří a bojovali za svou vlast. Kdežto dnešní jsou v zákopech, řídějí to na dálku, řejou si zadek a posílají do války jiný. Tohle jako... To není tak pravý voják. Tak mimo jiné prohlásil, že už máme skoro peníze na tu munici, co jsme slíbili. Jo, on vybírá, on chce bojovat. Je to voják, on chce bojovat. Tam není pro mír, ten je pro válku. On chce bojovat, proto schání zbraně. A když nás teda rozhádali s těmi Slováky, což se ještě nikdy v historii nestalo, víma, nevím, protektorátu. Je to smutný. Je to smutný. Ono, tahle situace je taky už připravovaná spoustu let. Já bych řekla, takových 30-40 let se už tohleto všechno připravuje, protože jsme byli připraveni o hranice. Rozpulený, aby jsme byli malýma zeměma, aby jsme se nemohli bránit. Potom to je, jak když tlesneš rukama a je to pryč. Jsme malinký země. Ale že ještě jsou vrážený klíny mezi národy, který si nejvíce rozumíme, ano. Jo, to je smutný. To je smutný. Opravdu, kdyby to bylo v mý moci, tak ty, kteří to rozhodli, už zítra nevidíme. Tak je to tak. Třeba pan doktor Staněk, z kterého často publikujeme, tak říká, že je to záměr těch velmocí rozdrobit ty větší státy na menší a menší, aby byly snáze ovladatelný. No. A což bylo třeba příkladem Jugoslávie, kterou rozbili na několik bezvýznamných zemí, které dneska nic neznamenají ve světě. Přesně tak. Jugoslávie, Černá Hora, Bosna, Hercegovina a všechno možného. Slovinsko, Makedonie. To bylo hromadu zemíček, jo. A teď se to rozdrobilo. Prostě je to jak to říká pan doktor, v každém údolí je jiná zemička a to jim vyhovuje. Jo? A to jim vyhovuje, protože malá země se útokem vždycky dá spláchnout ze země, než je velká zem. To je dobu připravovaný, aby jsme neměli hranice, aby tady bylo všechno. Prostě je to tady jo, v Kocourkově. Jo. A já bych se ještě vrátil k Evropské unii, protože včera mě nazdvihla zpráva, že Evropská unie se chystá zakázat opravy aut starších 15 let. Dojde k tomu? No. Budou chtět starý auta zlikvidovat. Budou. Co budou ty lidi dělat? Třeba právě na venkově. Na venkově to bude velmi slabý. Do práce dojíždět, že jo, tolika to není. Každý je vážený. Teď jsou lidi, kteří ta práce tady tak není, tak dojíždějí hodně daleko. Jo? Takže to prostě jsme ruinovaný, kam se člověk podívá. Takže je to záměrná likvidace. Je to záměrná likvidace. Chtějí, aby se nakoupili drahý vozy, ale to je zase jen pro někoho. Jo? To je záměrná likvidace. Prostě náš stát položit na kolena. Pak, aby přišel někdo, jako nám pomohl, my byli šťastní a u nás chramsnou. Prostě z nás udělat kolonii. Paní Danuše Nerudová včera mluvila o tom, že je to otázka života a smrti, že bychom si měli uvědomit, co pas České republiky znamená, že se jim díky němu dostaneme prakticky do celého světa. A jedním dechem tomu dodává pan prezident Klaus, že bychom si měli uvědomit, ale za jakou cenu. Paní Nerudová,
otázka a smrti. No, tak to jo. Ona si to myslí, že to bude naše smrt možná. Ano. Proto to vyslovuje. Nevím. Je to smutný. Mě překvapilo při té její kandidatuře, kdo všechno se může stát rektorem. No jasný, ta tam byla nastrkaná taky, co chceš. Hmm. Ta tam to bylo vidět hned, jak se tam cpala ze začátku. Hmm. To jako... Ta už si zařejba na místečko. Jo, už je to otázka. Už se ptá na místo eurokomisařky. Žití teďka. A smrti. No, ano. Ano je. Mm-hmm. Tak si říkám právě, jestli mám být v klidu, jestli k tomu zrušení těch aut nedojde, jestli mezi tím se nerozpadne Evropská unie, protože tohle si myslím, že už pohne. Evropská unie se pak rozpadne, ale ještě to bude trvat. Protože spoustu lidí si bude uvědomovat, bude se stávkovat. Ano. To nebudou jenom zemědělci, to bude postupně všechno možného. A tyhle ty to už nebudou zvládat. Ano. Jenom se bojím, že to nebude Sametovi. Jo? Že tohle už se nechalo dojít strašně daleko. Já vím, že se to velice špatně odhaduje časově. Vím, že vy, Jasnovic, ty jste už několikrát pohořeli na těch termínech, ale dá se třeba vysledovat, za jak dlouho, jestli ještě bude jedno volební období, dvě volební. Ale ne, ono až se tohle změní, tak už se to zase začne pomalinku lepší. Jo, ale... Ono ten rok 2005 už jde, že se to bude trošku lepší. Takže i v tom europarlamentu to bude že lepší. Že už se to bude trošku lepší, že už tam budou postupně vystrkovat drápky a už to malinko půjde. Ale teď to je, jako když se všechny bojí a chtějí se udržet, teď mají teplý místečka. No má já za velikánský peníze. Tak... No jasný. No. To jako, jo. A nejhorší je, že my, jako, je to smutný, když se člověk dívá na ty lidi, kteří řídějí naši zem, tak mě připadá jako zbabělci. Jo. Normální člověk, když by ho někam tlačil, tak by ho to spíš naštvalo a snažil by se spojit s těma druhýma, aby se udržel ten stát. A tady šlapou, jak hodinky, tak ono aby to, byly hezky. Ono to bylo vidět, když jsme měli to předsednictví a seděl tam pan Fiala, a ten Timmermans mu tam kázal a říkal, že bychom se měli zbavit práva veta, a domlouval mu tam veřejně a on tam jenom seděl takový nevýrazný, upocený a ten jeden z našich komentátorů říkal, já si neumím představit, kdyby tam se třeba seděl Václav Klaus, nebo Miloš Zeman, nebo i ten Paroubek, jo, tak by bouchli do stolu a vytmavili by mu to okamžitě, ano. Ale ten Fiala se na nic nezmohl. Ne, ten se je akorát spocenej, zapocený brejle a rozazuje takhle rukama a vykládá, slibuje a vykládá, výsledky žádný, ale já si myslím, že to, co říkám, už ví tři čtvrtě národa víc, takže je to otázka času, jenom se bojím, jak to bude. Jo. A příští rok ty parlamentní volby, ty už budou asi o něčem jiném. Budou lepší. Nebo bude ta koalice spolu ještě... Ne, bude se to vylepšovat. Tak to je krásná zpráva. Bude se to vylepšovat. Bude to pomalu, ale vylepšovat se to bude. Ale zatím to teda nestojí za nic. Zatím se tam chtějí držet zuby nechty, jak se říká. A ještě jsme zmínili tu válku, že je tady ta chuť válčit a to, o tom se teď hodně mluví, po té, co prezident Macron, francouzský prezident, vlastně řekl, že by tam Evropská unie nebo NATO mělo vyslat vojáky. U nás se hovoří o obnovení odvodů mužů i žen do 60 let, protože jsou si před zákonem rovní, aspoň tak jsem to slyšel. Tak se chci zeptat, hrozí nám něco takového? Nebo se tomu vyhneme? Už se o tom hovoří. Se o tom hovoří, ale jestli opravdu, k tomu dojde... A bude to velmi složitý, protože zatím to budou nabízet dobrovolníkům, aby vstupovali do války dobrovolníci. A potom to budou chtět, ale k tomu už pak nepřijde to povolávat. Ono by to bylo taky zbytečné, protože dneska, ať by to byli hoši, chlapi, děvčata, ženský, by neuměli nabít ani špuntovku, jo. Takže jako tohle by bylo akorát nahnání tam lidí ke smrti. Ano. To by bylo jenom
zkosit lidi. Tak v podstatě my jsme si to zázemí a veškerý ty kasárna zbourali a zlikvidovali, i zásoby muničních skladů se rozprodali pod rukou, no, takže no. To je všechno pryč, rozkradený a prodaný. Je to rozkradený pryč, tady fučikárny teď takovou dobu leželi ladem, teď mají dělat školu. Mm-hmm. Já jsem zvědavá, pro koho ta škola bude. Mm-hmm. Tak uvidíme, necháme se překvapit. Ale myslíš, že hrozí, že by vojáci na to vstoupili na ukrajinský území? Budou. Jo? A nechá si to Rusko líbit? Nenechá. Ne. Oni hrozí preventivním úderem atomovým. V takovém případě. Nepoužijou to zatím, ale budou se hájit tvrdě. Tvrdě? Dokonce jeden náš vojenský analytik vypočítával, kterou zemi by zasáhli. Hlásaj, že sem by to nebylo, ale... Ale právě ten analytik řekl, ale my jsme číslo dvě hned po Spojených státech mezi nepřátelskými zeměmi. Ale. Mhm. My jsme první šťouralové, který to v tom udělali. Ano, my jsme nejbojovnější, ale jak říkal, je to jako s koloběžkou na tank, víte, jako no. Ano. A dnes se hovoří teda o Finsku hodně, protože vstoupilo do NATO a ten jejich prezident má taky takovýhle chlouky. Jasně. A zatím to je jako hodně jakoby vystrašovat lid, aby couval, jo. Mm-hmm. Jo, protože někdo s rozumnou myšlenkou nechce válčit. To je jenom jasný. Ano, já si myslím, jo, že tady není... Že to není, no. To jestli je pár pomatenců a chce si zastřílet, tak za ty člověk neručí. Ano, to, tak určitě se najdou. Jo, určitě se najdou. To jako, že si chtějí udělat střelničku někde, si zastřílet. To věřím, že takový pomatenci máme. No. Ale rozumně uvažující člověk určitě do války nechce jít. Mm-hmm. Ať sám, nebo tam posílat děti, někdo nechce. Jo. To každopádně ne. Ale jak jsem říkala, jinak se tyhle ty boje řídějí na dálku se skrytým zadkem, mm-hmm, než tam někoho poslat, že jo? Ano. A stále vidíš, jako... že by se ten konflikt uzavřel nějakou mírovou cestou? No, ta mírová cesta byla mockrát nabízena. Ano, ono už k ní málem došlo. Ano, ale... Ukrajinský prezident na ně nechce přistoupit. Mm-hmm. Ale on je řízený taky. Mm. Takže je to v nedohlednu? Zatím to je v nedohlednu. Mm. Zatím to je v nedohlednu. Je to smutná situace. Velmi smutná. Nikdy by nás nenapadlo, že tohle se tady může stát. Že to tady takhle se všechno převrátí. A že se půjde i proti Slovákům, proti dalším, mm-hmm, a tak dál, to by si nikdo neto. Vůbec by to člověka nenapadlo. Mm. I když se na tom zamyslíš, tak bylo vidět, jak rušili hranice, takže to nepřineslo nic dobrýho. Ať to jsou drogy, ať to se ztrácejí lidi, ať kriminálně lidi utíkají pak za hranice, nebo se sem zase táhnou, tohle nepřineslo nic dobrýho. Mm-hmm. A nehledě na to, že teď se furt říká, jak Rusové zabrali celý Karlovy Vary, bylo jim to povolené, že jo, tak koupili, co chtěli. A oni se neponaučili. Teď to zase prodávají Ukrajincům. Oni to prodávají a stěhujou se, četl jsem, že do Srbska hodně. Jo, tam investují Rusové. No. No. Ale tady se rozprodávají zase ano. Ukrajincům. To bude to samé. Jednou těm, jednou ten. Já vždycky říkám, až přijdou Číňani, tak se to dá Číňanům a lidi si budou šišatit oči. Mm-hmm. Aby se zavděčili. Jsme hrozný národ v tomhle. Dobře, Stáňo, ať uzavřem ten konflikt. Hodně se mluví taky o tom, že už Amerika jakoby couve, nechce už do toho investovat další miliardy a že se tato zátěž přesouvá na Evropu, která je tím vyčerpaná. Já bych to asi taky tak viděla, ale spíš bych to viděla, jako že jsou nespokojeni i taky lidé, že to jde všechno pryč. Ano. Jo, a jim se to ubírá. Ale zase, pokud tam bude tenhle ten prezident, který je vlastně taková řídící figurka, mm-hmm, tak se zatím nic nezmění. Mm-hmm. Jo.
ale nastanou časy, že to tam bude, což se bojí, až tam přijde ten druhý zás zpátky. Myslíš, Donalda Trumpa? Tak, toho si myslím zrovna. Takže to, on bude chtět udělat první kroky, aby se skončila válka. Mm-hmm. Takže bude tlačit na Evropu? A bude to tlačit na Evropu, což se tady všichni obávají, jak to zase bude. Mm-hmm. Bojí se, že nakonec se potom Amerika i spojí vlastně s Ruskem a s Čínou, že budou chtět opět být ty velký velmoci, kde si na ně nebude nikdo vyskakovat. Rozumím tomu. Takže Evropa utře? Evropa utře. Mm-hmm. Tak možná i to bude důvod k tomu, že se rozpadne časem. Stáňo, no, dobře, ať nemáme jenom samé chmury, ano. Důležité je, že s tím příštím rokem už je tam světýlko v tunelu. Už je tam světýlko, jde to pomalu, jak jsem říkala, no. jde to pomalu, ale už se ty drápky vystrkujou, už spousta lidí dostávají odvahu, něco začnou dělat. Mm-hmm. Jednotlivec neudělá nic, ale pokud se budou víc houfovat, jako třeba teď ty zemědělci se víc kloubějí, tak tam je naděje, ano, lepších výsledků. Mm-hmm. Jednotlivec nic nezmůže. Může povídat, co chce, ale je to nic. Ale jak se lidi spojí, bude to lepší. Mm-hmm. A já přeju nejenom celé Evropě, ale naší zemi a sousedním zemím a Slovákům, aby pak na nás neměli ještě oni zlost, že jsme se takhle k ním zachovali, jak to je, protože můžou věřit, že hromadu lidí by s tím takhle nesouhlasilo, co se děje. Mm-hmm. Určitě ne. Jo, ale je to tak, jak to je. No. Já si osobně myslím, že ta záminka kvůli tomu, že se sešli ministři zahraničí v Turecku, Ruska a Slovenska, že by se asi takhle měla chovat každá země, že by měla mít otevřená vrátka jak na východ, tak na západ, zvláště v tom postavení, jakým jsme my, taková malá země. A měli bychom udržovat se všemi dobré tak, vztahy. Se všema hezky vycházet a spolupracovat, aby jsme byli na dobrý úrovni, aby jsme nemuseli nikdo z lidí se obávat, co nám přinese další čas nám a dětím a dalším. Jo, myslím si, že by to mělo být vstřícný, ohleduplný a ne teď, jak to všichni vidíme. Takže Stáňo, já ti děkuju za to naše povídání a budeme doufat, že se setkáme v lepších časech. Já tomu věřím, protože věřím, že máme dobrý lidi, že budou proto dělat všechno, aby jsme zase se stali dobrým národem a nemuseli jsme žít my a naše děti ve strachu. Jo? Tak tomu budeme pevně věřit. A budeme mu tomu věřit a budeme tomu držet pěsti, ať už se to v dobré obrátí. Tak, vážení posluchači, to bylo naše povídání se Stáňou Bouškovou bez cenzury, tak jak se dneska říká, že cenzura u nás neexistuje a my to s chutí pustíme do éteru. Mějte se krásně a Stáňo, tobě ahoj. Tobě taky ahoj a posluchačům, ať si to poslechnou a nebyli smutní, že lepší časy nás pak budou čekat. Vydržet. Vydržme. Budeme si fandit vzájemně. Ano. Tak naschle. Citát na závěr. Dobro nadělá často více zkázy než prostoduchá zloba. Německý spisovatel Erich Maria Remarque.